Nazdar, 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 to byl nářez, co? Tak jo, hele, každopádně dneska budeme hrát zase Scum. Jako obvykle dneska přišel novej patch, nový content, nový věci do Scumu. Nejdřív zprvu probereme, co tam přišlo vlastně, co je novýho a pak se pustíme do hry, snad potkáme, respektive zkusíme najít tu novou lokaci, která tam byla, ale o tom už za chvilinku. Jdeme se na to kouknout, na Steamu vidíme nové věci. Jak můžete vidět, už jsem to říkal v tom developer notesy, který jsem teďka nedávno postoval na YouTube. Je to samozřejmě v highlightech tady na Twitchi. Jak je vidět nová observatoř? Observatoř je nová lokace, kterou přidali do hry. Developeři pak přidali nový event, Primal event. Můžete vlastně se zapojit do eventu, kde budete moct používat čistě jenom takový jakože základní věci, jako jsou luky, jako jsou meče, sekirka, nevím, tam máte i dokonce blunt a můžete i házecí nože a házecí shurikeny. Vlastně je to takový event, deathmatch by to mělo být, jestli se v nepletu, je to deathmatch, takže všichni proti všem. A tak, další věc, nový vozidlo, je to čtyřkolka, jsou asi tři druhy, jak to tady vidět na obrázku, různý barvy, s tím, že unesou dva lidi, je trošku pomalejší než SUVčko, auto, který už tam je v tom, jinak vítej Shrimp, ahoj, jsem tě ani nepozdravil, ahoj. Neschováváš, jo? Dneska se neschováváš, jo? Tajné pokusy? Jaký pokusy, o čem to mluvíš? Každopádně, má trošku míň prostoru, to SU, teda ta čtyřkolka má míň prostoru než SUVčko, do kterého si pak můžete dát nějaký looty a tak. Přidali do toho updateu novej cook rework, to znamená, že nejspíš asi to, co jsme si probírali, intenzita ohně. Nečetl jsem to. In the patch you may notice the first many changes of com regards to new cooking system. In previous patches we introduced ability to fuel crafted in campfires and now you will be able to estimate how strong the fire is and how long it will keep burning just by looking at it. Opravdu je to síla ohně, přidali sílu ohně podle toho, kolik tam přidáte dřeva. S tím, že teda this is also a reflective fire temperature, zároveň to jak kdyby bude reflektovat sílu jak kdyby to ohně, teplotu. It's important because now is proper cooking temperature should be cooked at. Jasný, takže takhle. Speciální tip pro nejlepší teplotu cooking. Cook on the embers. The fire does damage now. You couldn't stand in it. Jasný, takže oheň dělá damage, takže jakože se můžete zranit, popálit. Na to, abyste si to vyzkoušeli, nejlepší začínat od krajů a přidávat jak kdyby. OK, tune cooking mechanics, jasný, nový mechaniky, item degradace, to znamená, že vizuální degradace těch věcí, pokud jsou zničený nebo jsou vyplejtvaný, tak vypadají hůř, než když jsou čerstvý, krásný, nový. Zároveň vidíte, že vlastně tady jsou schnilý banány, schnilý jabko, krásný banán a krásný jabko, to samý se všema ostatníma věcma. Budou to asi přidávat úplně na všechny věci, takže. Zároveň přidali nový achievementy, já jsem se ani nekoukal, jaký achievementy to jsou přesně konkrétně, tak se můžeme kouknout přímo tady. Koukneme se úplně na komplet všechny achievementy, které tam máme, jo, to je CSGO, to nechcem. My chceme hry, Scum, a tady se koukneme na achievementy. Tak, co jsem tady viděl, tak tohle to už tady bylo, ale the worst is yet to come, survive for 24 hours, takže
jak kdyby přežít 24 hodin, přežít 2 dny, přežít 8 dní, přežít 36 dní a 64 dní. To dává novou možnost pro hráče, kteří nechtějí fightit, tak můžou v podstatě si plnit achievementy. Přežít 365 dní na ostrově. Aha, to je všechno na ostrově, jakože ostrov asi je míněno